Léto končí, podzim přichází a počet ženatých chlapů, kteří mi přes Grindr posílají své hejhuláky, se navyšuje. Já budu ale konstantou a věřte mi, že i když se venku smráká a teploty klesají, tenhle pořad bude teplej navždy. Oh, how disgusting. Tohle je coming out. Brad Yama se na začátku srpna vrátil do kin v komediálním akčním bijáku Bullet Train. Scénář vznikl dle japonského románu, který jsem samozřejmě v rámci přípravy na tohle natáčení a na tuhle recenzi nečetl. Brad Pitt v něm hraje zabijáka jménem Beruška, který má konstantní smůlu a fuška v Shinkanzenu má být jeho poslední před odchodem do profesního důchodu. Vše se ale samozřejmě podělá a asi si dokážete představit sami, protože jste inteligentní diváci, co následuje. Bullet Train je zajímavý film hlavně tím, že vám hned na začátku řekne, že byste v něm neměli hledat něco hlubšího. Hloubka se tu totiž rovná té v dětském bazénku, kam vás odkládali vaši rodiče předtím, než zavřeli dveře, aby se mohli pohádat o té couře sousedce, se kterou táta spal. Ale vážně, film i přes své tvrzení tématizuje štěstí. Co to je, co pro nás znamená a jak ovlivňuje lidi kolem nás. Jo, v tomhle filmu se Beruškovi říká Beruška, protože je smolař, ale čím více prokousáváme filmem dál, tím víc chápeme, že to není tak úplně pravda. A ono to vlastně úplně stačí, protože pro tvůrce je tohle vlastně spíš záminkou pro všelijaké šílenosti, které na stříbrném plátně vypadají prostě hezky. Bullet Train opravdu není film, který budoucí generace budou velebit, jako my velebíme Smrtonosnou past nebo Nebezpečnou rychlost. Dost možná i po čase zapomenete, že tenhle film vůbec existuje, ale myslím, že o to větší prča bude, když ho pak objevíte znova. V recenzi na Nene budeme mluvit o šimpanzech a koních a všelijakých dalších zvířátkách. Tenhle měsíc actually šel ještě jeden film, u kterého bychom mohli mluvit o podobných tématech. Bestie s Idrisem Elbou. A i když ten film má obřího lva, co chce Idrise Elbu sníst, což chápu, protože kdo by nechtěl mít Idrise Elbu v puse. You're a sick bitch. Přeci jen ten film působil až trošku moc béčkově. Nene v originále Nope je o černošských trenérech hollywoodských koní, které v noci začne ohrožovat obrovské UFO, které si řechtající čtyřnožky unáší pro své vlastní děsivé účely. Nene je film, který pravděpodobně hodně lidí i hned po zhlédnutí označí za sračku při gigantických rozměrů. Jeden z těch, co film takhle označují, je i samotné princátko sociálních sítí Logan Paul. A já bych mu na jeho otázky rád dal odpovědi, protože o filmu vytvořil celé twitterové vlákno, kde se ptá. Čímž se ale dostaneme ke spoileru. Takže pro všechny, kteří prostě jen chtějí znát můj názor na tenhle film, je to pecka. Nene je rozhodně jeden z nejlepších filmů roku, inspiruje se Spielbergem a Shyamalanem a ve skrytu je o tom, jak se jako lidé ženeme za senzacemi. O tom, jak využíváme tragédie ke svému profitu a o tom, jak exploitujeme zvířata pro svou vlastní zábavu. Vše zabalené do balíčku, který tato témata zasazuje do prostředí, kde se vše snoubí. Do prostředí filmového průmyslu. A teď k Loganovi. Takže spoiler alert a když tak skipněte na tenhle čas. Nope je jeden z nejhorších filmů, co jsem za dlouhou dobu viděl. Miluju Jordana Peela a Kiki Palmer umí hrát, ale tenhle film je objektivně pomalý a matoucí s pochybnými motivy, které neospravedlňují tempo. Hned tady se s Loganem tak nějak dostávám do konfliktu, protože nic jak objektivita v umění neexistuje. Vše je subjektivní, protože každý vnímáme věci jinak. Není těžké si představit něco znepokojivého. Cvičený šimpanz začne běsnit a rozseká celé studio, nebo UFO, co sežere všechno, co mu stojí v cestě. Je těžké to citlivě spojit se zápletkou, která tu byla provedena pozoruhodně chabě. Série otázek. Spoiler alert. Za prvé, nikdo nebyl zvědavý, jak čtvrťák prostřelil chlapovi obličej a zabil ho? Nebo proč byl zaražený klíč v zadku koně, na kterém jel?
Ve filmu přímo řeknou, že na postavu otce, která je takto zabita, spadl odpad z letadla. Otázka číslo 2. Proč, jak mohla stát bota na place Gordyho domova vzpřímeně? Tohle má určitě důvod, ale nenašel jsem nic, co by dávalo smysl. Tady se dostáváme k tomu, že se Logan zamyslel, na nic nepřišel a tak film odepsal. Já si osobně myslím, že jde o další Bad Miracle, o kterém se ve filmu často mluví. Ricky je jediný, který masakr přežil a proto si možná myslí, že je výjimečný, protože je jediný, na koho šimpanz Gordy nezaútočil. Proto má u sebe onu botu z natáčení vystavenou v úplně té stejné nemožné pozici ve vitríně. A proč si zároveň myslí, že na něj nezaútočí mimozemské zvíře? Kameraman s hlubokým hlasem byl tajemný jen proto, aby byl tajemný. Chcete mi říct, že ten chlap byl ochotný zemřít, protože chtěl lepší osvětlení, aby zachytil mimozemšťana? Opravdu? Postava kameramana je basically Quint z Čelistí. A stejně jako Quint z Čelistí byl posedlý žraloky, a tak tady náš pan kameraman z tohle filmu je posedlý filmem a dokonalým záběrem. Což je další metakomentář na Hollywood a na tvůrce, kteří jsou opravdu schopni pro film obětovat zdraví své i zdraví svého štábu. Stejná poznámka. Muž na motorce. Proč byl jeho hlas hluboký a robotický, rámovaný jako záporák, který bude mít velkolepé odhalení? Záhada jen kvůli záhadě je matoucí a nechává příliš mnoho otevřených konců pro diváka, který se snaží proniknout do příběhu. Opět další metafora, bulvár TMZ. Lidi, kterým nevidíme do tváře, ale fotí tváře druhých. Podle mě to není nic, co by nešlo pochopit. Můj další bod. Dějová linka je all over the place. V davu 40 lidí byla herečka, která byla znetvořena při natáčení Gordyho domova. Proč? Šok faktor kvůli jejímu zízvení, chodí na všechny představení, chodila i před krmením mimozemšťana. Člověk má opravdu pocit, že když tohle čte, takže Logan prostě nedával pozor. Ne, ve filmu je naznačeno, že ji Ricky pozval. A tohle je první krmení. A proč tam byla? Protože chtěl režisér vytvořit paralelu mezi tím, jak Ricky vede svoji show a tím, co se stalo v minulosti. Ricky má trauma z fenoménu komercializace predátorů za účelem zisku a posledních 6 měsíců krmí koně mimozemšťana na obloze, ale co předtím, jaký je účel toho strašidelného zábavního parku pro kovboje? Vydělat peníze, Logane. Plus zábavní park je zábavní park. Už to slovo park naznačuje, že tam je víc než jedna atrakce. Otázka číslo 7. Proč byl kladen takový důraz na jména koní? Měli vlastní jmenovky, které se ve filmu ukazovaly. Proč? Za prvé pravděpodobně proto, že Jordan Peele chtěl rozdělit film na kapitoly a za druhé, protože Jordan Peele s koňmi ve filmu jedná jako s postavami, což je správně, protože opravdu jsou postavami v tomhle filmu, takže to dává smysl. Proč byla Barbie Ferrera, nevím. Neuvěřitelný herecký talent využita tak málo. Proč ve filmu vůbec byla? Proč mají herci ve filmech camea, Logane? Proč? Otázka číslo 9. Dostáváme se ke konci Loganova rentu. Způsob, jak vysát všechen život z fenomenálního herce jako Daniel Kaluuya je ten, že ho obsadíte do role možná nejobyčejnější mdlé postavy, jakou jsem kdy viděl. To není otázka, jsem jenom naštvaný. A Loganovi se nelíbila postava, ergo film je špatný, got it. Otázka číslo 10. Poslední otázka. Mimozemský tvor, který je dostatečně pokročilý na to, aby měnil svůj tvar, aktivoval antielektromagnetické pole a rychle a potichu se pohyboval jakýmkoliv směrem, nerozezná rozdíl mezi plastovým nafukovacím panákem a skutečným jídlem. Nope. Ano, nepozná, stejně jako žralok nepozná rozdíl mezi nafukovacím lehátkem a kořistí. Mimozemšťan v Nene je inteligentní, má mimikry, ale pořád je to jenom zvíře, a ne nějaký super inteligentní mutant. Ale hele, když jsme u těch mimozemšťanů, pojďme se podívat na stream. 5. díl Predátoří ságy je momentálně dostupný na Disney+. O tom, že tenhle film vůbec vzniká, věděl málo kdo. Nemá velký rozpočet, nehrají v něm velké hvězdy a režisér Dan Trachtenberg
má za sebou jenom jeden film, ale dobrý film, Ulice Cloverfield 10. A ti, co o filmu věděli, tak byli skeptičtí, protože poslední Predátoři kinofilm byl zklamáním jak pro kritiky, tak i pro fanoušky, i pro diváky, prostě pro úplně všechny. Možná to bylo i proto, že zápletka byla v podstatě o tom, že predátoři přiletěli na Zem, aby unesli kluka, který má autismus, protože predátoři vnímají autisty jako lidi, kteří jsou dalším stádiem lidské evoluce. Good job, movie. Poprvé v sérii se podíváme do minulosti, do roku 1917. Predátor se tentokrát střetává s kmenem Komančů v čele s mladou bojovnicí Naru, pro kterou je boj s Predátorem stupenkou mezi válečníky kmene. Kořist je pro mnoho kritiků i pro mnoho diváků nejlepším filmem od toho původního z roku 1987. Pro některé je dokonce i lepší než originál. A s touto chválou přichází i výtky, že měl film jít do kin a ne přímo na streamovací platformy, které momentálně Disney vnímá jako prioritu. Kořist je pro mě osobně dost zajímavým filmem, protože šokující přiznání mě se až tak nelíbil. Přesto mě ale těší, že se mnoha divákům po celém světě film líbil naopak a bavil je. Co tenhle film dělá dobře je to, že s Predátorem zachází opravdu jako s postavou a ne jako s monstrem. Dostáváme se mu víc do hlavy, protože v tomhle filmu je vlastně na naší planetě úplně poprvé a společně s ním objevujeme různé pozemské predátory. Amber Midthunder a její herecký kolega Dakota Beavers, který hraje jejího bratra, celý film táhnou. A celé zasazení mezi původní Američany filmu dost podstatně prospívá. Celý snímek si tak můžeme vyložit jako jakousi metaforu boje, který američtí indiáni zažívali v reálu, v našem světě, s kolonizátory, kteří je vnímali jako slabé a primitivní. Stejně tak totiž Predátor vnímá i naši hlavní hrdinku. Co filmu už tolik neprospívá, je podle mě celková kvalita triků, masek a výpravy, za což ale tvůrci úplně nemůžou, protože rozpočet filmu byl zhruba $65 milionů a pro představu to je rozpočet jedné a zhruba půl epizody Stranger Things. Ale ať už se vám pátý Predátor líbil nebo ne, určitě se shodneme na jedné věci. Že se nám tu otevírá prostor pro potenciálně velmi zajímavou sérii filmů nebo seriál zasazených do různých období historie s Predátorem. A to by byla podle mě velká prča. Já se napiju. Nemáš to otočený tím, že jsi gay. Ty seš gay. Právě, že ne. Ale chtěl bys být. Všichni chtějí. Ale nenabíráme. Ztracený Olí je nejnovější pecka od Netflixu. Je o plyšovém králíčkovi Olím, který se ztratí svému chlapci a s pomocí dalších plyšových hraček se snaží najít cestu domů. Ztracený Olí není to, co si z trailerů můžete myslet, že je. A upřímně o něm teďka mluvím hlavně proto, že vím, že byste sami od sebe na tenhle seriál, minisérii nikdy neklikli. Tahle výprava, která vypadá, že je pro děti, je totiž v celku smutná a hlavně temná. Nebude spoiler, když vám řeknu, že maminka hlavního hrdiny je nemocná. A tenhle fakt se prolíná celým dílem. Ztracený Olí je o vyrovnávání se se ztrátou, ať už života, přátel, lásky nebo dětství. V tomhle je tahle minisérie velmi podobná filmům Volání netvora nebo Boj s obry. Můj apel zde je, podívejte se na to. Nebudete odcházet zklamaní a pokud jste rodič a vaše rodina třeba právě teď prochází ztrátou milované osoby, Ztracený Olí může pomoct a přispět k diskuzi nad tím, co je smrt, jak prožíváme smutek a bolest a zároveň připomene, že tyhle dvě emoce jsou fragmentem opravdu hlubokého citu. A to je pro dnešek vše. Chtěl jsem dát prostor i Sandmanovi, též od Netflixu, ale dámy a pánové, za prvé jsem ho ještě nestihl dokoukat a za druhé jsem se dost vážně podílel na dabingu, kde mi můj kamarád Jirka Sádek svěřil celkem 3 velké role. A pokud prohraješ, budeš pak mým otrokem v pekle do konce věku. A bylo by mi v celku nepříjemné hodnotit něco, do čeho jsem vložil vlastně velký kus sebe.
Takže paca pusu a ať to klouže.